Jako garant mám na starosti formulaci této části programu na léta budoucí. Korupce v České republice a nejen v ní je problémem velmi vážným, v mnoha směrech ochromující zdárný chod ekonomiky, a proto je třeba s tímhletím problémem něco dělat, ale celostně, ne jednotlivými výstřely z Aurory, tak jak to dělá současný ministr vnitra Pecina. Pro mé vnímání je korupce výsledkem prostředí, výsledkem každého nového razítka, každého nového formuláře, každé nové žádosti, kterou kdokoliv z nás nese na úřad, tak to je zvyšující se prostor pro korupci. Je třeba zatlačit silný stát, je potřeba, aby nám méně vládli úředníci. Já bych si velmi přál, aby to byl svět méně regulovaný, aby to byl svět pokud možno bez všech možných dotací na všechno. Ale protože to je docela naivní a romantická představa, tak je potřeba se na to koncentrovat na hodně dlouho.